Ne, zase zpátky jdeš, jo. Pojď. Hello. Tam Matýs takový. Aha. Tam máme kamaráda. Matýsku? On tam není vidět. Tak malý. Čarlinka, no. No jo, Belinka. Jdem, rovně. Terka. A Belinka, která není skoro vidět, takže ke mně jde blíž. A Lidka nebude. Čarlinka, ta je krásně vidět. Tamhle Belinka jde rychlostí větru. Čáry, Belinko, no cookie. Charlie, ahoj. Holky jdou. No jo. No jo, zase se zamotali samozřejmě, jako vždy. Belinko, Charlie, Belinka a Čarlinka. Belina, ulítaná. Ty půjdeš ke mně, pojď, Belino. Belino. Zamotaný. Belinko. Co tam máš? Lumpiček nějaký tam je.